Kolik? Proč to na ně nesvítí? To jen posvítí. Ale ne na mě. No, každopádně čus, ještě jednu, nepoplet, to jsem já, jsem zrovna venku. Protože tady je jako jediný klid, doma ne. A teď to na ně svítí. To je super, teď, počkat. No, teď taky, jo. Tak, a dobrý. Takže, chtěl bych vás poprosit, abyste ve vyhledávači napsali žlutý prasák a všichni si koukli se na videa, nebo spíš teď zatím na video, dali odběr, pokud teda chcete, když se mě už odebírali tady, tak tam se vlastně se změnilo kromě jméno. Nemusíte, ale byl bych za to velice rád, kdybyste mě dali ten odběr. A jo, prosil bych vás o to, a teď tohle už je asi fakt poslední video na kanále Breakobra.cz. Tak jenom tady tohle jsem vám chtěl říct, že točím dál, ale na kanále Žlutý prasák. Fakt, ono se tam nic nezměnilo, jenomže tam nemám prostě ty videa, které jsem teď natočil, jo. Takže bych byl velice rád, kdybyste mě dali odběr. Nemusíte, já vás to nenutím, ale by to dobrý. Takže děkuji, že jste tady tohle zhlídli. Děkuji těm, kteří mě tam teda zase ten odběr dali. A čus.